já jsem Gabriela Kloudová, pracuji jako sportovní psycholožka a mentální koučka týmu Entropic. Pracuji se sportovci všeho druhu, ať už klasickými sportovci, co jako pracují opravdu fyzicky, tak teď jsem přibrala do svého portfolia e-sportovce a zabírám různou škálu od boxerů, MMA zápasníků, fotbalistů, volejbalistů až po třeba kanoistiku, tenis a podobně, tam to opravdu hodně. To znamená, že opravdu můžu pracovat i s těmi e-sportovci, protože nezáleží jenom na tom stylu sportu, jaký ten sportovec dělá, ale ta sportovní psychologie a ta mentální příprava je často hodně podobná. Rozdíl mezi klasickými sportovci a e-sportovci v té mentální přípravě moc není, ale i tak jsou tam určité jako aspekty rozdílné právě v tom technickém výkonu, kdy ty klasické sporty, ty fyzické, tam opravdu hraje velkou důležitost právě ta fyzická příprava a ta kondice, což ti e-sportovci nemají, ale zároveň je na ně kladený daleko větší důraz na těch e-sportovcích, na tu mentální přípravu. Protože tam je opravdu důležité, aby se dokázali perfektně soustředit, aby dokázali se pořádně zaměřit na tu určitou věc, přijímat informace, zpracovávat víc informací dohromady, efektivně se rozhodovat a rychle a zároveň nestrácet koncentraci, což je hodně těžké, když mají třeba celodenní zápas, celodenní turnaj a musí pořád jet naplno a ten mozek opravdu jako musí podávat maximální výkony. Další trochu problém vidím i v tom, že u těch fyzických sportů se dá trochu ten stres vyplavit už tou fyzickou aktivitou. Je to normální, prostě když jsme v nějakém stresu, vyplaví se hormony, adrenalin, jedeme naplno, je to že nechceme, aby se ten adrenalin vyplavil, protože se nám jako dostane ten výkon na maximum, ale zároveň u těch fyzických sportů právě třeba tím, že ten sportovec vyběhne na trať nebo dá úder do míčku, tak se trošku ten stres vyplaví. Ale najednou u toho e-sportu to nejde. A jsme pořád tady a teď a musí makat na plné obrátky, i když se v ním točí různé emoce, nemůže je kontrolovat. Často ti e-sportovci streamují a nemůže si tam úplně dovolit křičet na plné kolo a dělat tam různé skopičiny, musí se trochu kontrolovat. Další aspekt je, že to je včas týmový sport, takže taky nemůže úplně ten tým položit dolů a nějak se tam jako emočně vybít, aby tam začal do něčeho mlátit nebo podobně. Takže je tam důležitá i ta emoční kontrola a ta emoční labilita, aby s tím uměli pracovat a dokázali se nějak odreagovat i v tu chvíli a nepřenášeli to do dalších zápasů. Jsou to hodně individuální techniky, často se tomu říká stop techniky, ale je to pro každého individuální. Buď je to tak, že si potřebuji jako zastavit ty své negativní myšlenky, takže si představím takovou vyloženě stopku, jako veliké to znamení stop a dost. Prostě teď buď tady a teď, neřeš ty předchozí chyby, musíš teď hrát naplno, musíš jít dál. Někdo používá třeba jedno slovo, které to pro něho vyjadřuje něco ve stylu jeď, makej, dělej. Někdo je občas i trochu sprostý, pomůže ho to jako nakopnout v tu chvíli. Pak zase záleží na tom typu sportovce, jestli si to chce říkat jenom pro sebe, jako v hlavě. Někdo to třeba si řekne i nahlas. To většinou pak záleží na té osobnosti, jestli je víc introvert nebo extrovert a dělá mu dobře se opravdu jako na plné kolo tam trochu projevit, nebo si to radši řeší v sobě. Nemyslím si, že to je úplným základem, ale i tak hraje svou roli. Protože 20% celkové energie spotřebuje mozek a ve vypjatějších situacích je to ještě daleko víc. A teď my potřebujeme tu energii někde dobíjet, ať už stravou, anebo právě tou fyzickou přípravou, protože to se ví, jsou na tom nějaké vědecké výzkumy, že čím lepší mají kondici ti hráči, tak potom mají lepší reflexy, dokážou se líp soustředit, vydrží toho víc, jako mají víc energie a ty turnaje jsou občas jako hodně dlouhé, vyčerpávající. No se to nezdá, když přece jenom sedí, nic nedělá, ale to není pravda. Ten mozek spotřebuje neskutečné množství energie a myslím si, že když se zeptáte těch hráčů, tak jsou pěkně vyčerpaní po celém tom dni, po tom turnaji. Dobytí energie v průběhu náročného turnaje se dá pomocí různých relaxací, což je moc fajn. Někdo má třeba tendenci, že si jde vyloženě lehnout na 20 minut, hrozně moc to pomáhá, ale záleží, kdo dokáže opravdu takhle jako během vteřiny usnout a propadnout do hlubokého spánku a zase se probudit. Ne každému je to úplně vlastní. Tihle sportovci mají obrovskou výhodu, možná, že některé takové i znáte, co si dají kapuci přes hlavu a během chvilky spí, ale dají se vymyslet i nějaké relaxace ve stylu vyloženě jako svalové relaxace, vyčištění hlavy, prostě si jenom odpočinout. Vizualizace se dají používat. Protože na takové rychlé dobytí energie samozřejmě to není to problém. Pak už záleží na nich, jak doplňují energii potom tou stravou.
každý tým je silný tak, jako jeden jeho nejslabší článek. Je to teda metafora o řetězu, ale myslím, že se teda použít tady taky. Takže pokud každý ten jednotlivec bude opravdu makat na 100% a bude řešit tu mentální přípravu, nic nepodcení, bude v tréninku vždycky na 100% a dokáže se koncentrovat, táhnout za jeden provaz, tak si myslím, že vlastně není důležité, jako když řekneme jenom, když je to jenom tým, na tom jedinci nezáleží, na jedinci záleží a hodně záleží. A je dobrý taky nastavit tam nějaké komunikační kanály, aby ti kluci věděli, že chyba je normální, můžu se ozvat, jsme tady prostě, máme jeden cíl a jeden záměr, je to prostě úspěch celého týmu a chceme se někam dostat. Teď mě i trochu napadá, že i s tím souvisí taková ta fluktuace poslední dobou v těch československých týmech, že se to tam hodně promílá a nevím, jestli to není i trochu problém. Protože když pracujeme jako tým, nějak ho budujeme, trvá to chvíli, že než se ti kluci sehrajou, než se naučí spolu komunikovat a pořádně jako být v té hře a být na nějaké úrovni, jak to chvíli trvá. A pokud se to bude takhle střídat každý rok, tak se těžko dostane na ty světové žebříčky. A tam si myslím, že je už na čase začít se zabývat nějakou diagnostikou a výběrem těch hráčů. Že to není jenom o tom rankingu a o tom úspěšnosti toho hráče, ale dívat se i na to, jakou má osobnost, jakou má motivaci vlastně vůbec hrát. Poslední dobou jsem i často věděla, že třeba ti hráči, že jeden z těch hráčů je to prostě přestalo bavit. Je to normální, stane se. A takového hráče nemůžeme přece nabírat nově do týmu. Měli bychom jako s ním řešit tu motivaci už předtím, než ho nabereme. Kam to chce dotáhnout. Jestli má opravdu ambice, že chce tomu obětovat v podstatě svůj život, jako je to tak, jako zabere to hromadu času, že je to vrcholový sport. Není to už jenom jdu si zahrát jako koníček po práci, musím tomu věnovat hromadu času, osobních vztahů, osobního života a ne každý je na to uspůsobený a ne každý to chce takhle dotáhnout. A ještě mě k tomu napadá jedna věc, že je taky dobrý sledovat, jestli ten kluk nebere ten tým jako takový mezistupínek, mezi tím dostat se někam dál. Což taky někdy může být. Že dobrý, tak teď tady půjdu do nějakého týmu, on má úspěch, ale mám ambice se dostat úplně někam jinam, do nějakého zahraničního týmu, tak si to tady trochu přeskočím a půjdu dál. A to hrozně dělá problém právě u těch týmů, že tam není ten týmový duch a takové to jo, jedeme naplno, jsme tým a chceme dosáhnout jednoho cíle a táhneme za jeden provaz i přes překážky a dáme to dohromady. Na komunikaci v týmu se určitě dá pracovat. Tam důležitou roli hraje i trenér, který by to měl trošku se tím zabývat, že není důležitý jenom ten technický aspekt toho výkonu, ale i toho, že se musí mluvit a musí se všechno říkat nahlas. Oni někdy, to jsme taky třeba řešili s klukama, že mají tendenci tak nějak předpokládat, že ten druhý to ví, když vlastně všichni přemýšlí stejně jako já, tak je jasné, že uděláme tohle a tohle. Ale bacha, i když je to můj nejlepší kamarád, tak on ne často úplně přemýšlí stejně jako já a je potřeba fakt jako detailně to říkat, nahlas. Když se třeba stane, že je nějaká špatná nálada v týmu, stává se to po pár chybách, není to úplně v pohodě. Říct to zase nahlas. Potřebujeme něco změnit, potřebujeme něco udělat. Kluci, jdeme. Nenechat to prostě rozjet, protože ty zápasy jako trvají chvíli, je jich x za den a je potřeba do každého nového zápasu jít s čistou hlavou a není možný se tam začít motat v nějakých stazích a on na mě, ty na mě, co si udělal konfliktu. Je potřeba tohle odreagovat okamžitě. A to pak otázka je, buď jestli tohle zvládne trenér, ale já jsem toho názoru, že by to měli zvládat ti kluci sami a dávat si na to pozor, že je to i jejich zodpovědnost, jsou tam každý sám za sebe a to rozhodnutí, které udělají oni a jak se emočně zachovají, ovlivňuje potom celý tým a je potřeba o tom mluvit a zpracovat to. Prohra za hlavu se zahazuje špatně. Je to v každém sportu, tohle si nemyslím, že je specifikum e-sportu, ale je v tomhle kontextu strašně důležité si zaměřit na to tady a teď. Já si můžu potom se tím zabývat tou prohrou. Klidně až skončí turnaj, mám x času, můžu to probrat do nekonečna, všechno se natáčí, dá se udělat videoanalýza, opravdu se v tom můžu jako pořádně propitvat, jak potřebuju, stejně jako v těch konfliktech třeba mezi hráči, ale teď musím hrát na maximum. A je úplně jedno, co se stalo předtím. A tohle je ten mindset, který je strašně důležitý u jakéhokoliv sportu tady a teď. A na maximum a 100%. Jedno, jak jsem unavený, jedno, co jsem prohrál, co jsem špatně udělal, jakou jsem udělal chybu, a jsem tady a teď na 100%. Že to je jediný mindset, který mi zaručí, že podám dobrý výkon, až pak budu se sebou spokojený. A že se nebudu muset potom pitvat v těch svých chybách později, nějak se v tom utápět. Mentální coaching s e-sportovými hráči, s Entropikem probíhá tak, že se setkáme jednou za týden. Poslední dobu to bylo jenom po Zoomu, protože jsme se nemohli vidět, ale asi začneme i osobně. A trvá 50 minut
kdy ze začátku je to spíš taková oťukávačka, kdy já hodně mapuju ty hráče, abych poznala jejich osobnosti, jaké mají povahové vlastnosti, jak zvládají stres, jak pracují pod tlakem, jak se s tím vypořádávají, jaké mají nějaké třeba úlevové mechanismy, jak se dokáží ten stres zpracovat a jak se dokážou připravit vůbec na tu hru. Potom už řešíme ty konkrétní problémy, jestli ten hráč vyloženě přijde s něčím, jo, mám problém se třeba soustředit, mám problém zpracovat emoce v tu chvíli, mám problém podržet ty hráče kolem sebe a hrát jako týmově. Takže už konkrétně jdeme po tom problému. A já pracuji s systémem kognitivně behaviorální terapie, což znamená, že pracujeme jak s kognicemi, to jsou myšlenky, tak behavior, to je jako chování. Takže první zpracujeme v podstatě tu myšlenku, jako co se děje, jak s ní pracovat a pak jdeme potom chování. A chování se dá přeučit tak, že je to opravdu čistě na principu učení a tréninku. Takže je hrozně důležité, aby ti kluci pracovali na sobě i mimo ty naše sezení. Že opravdu nestačí hodina týdně, to je jenom takové, jako řekneme si, čeho si všímat a na to si dávat pozor a už je na vás, abyste ty principy aplikovali už v tom samotném, ať už v tréninku nebo při těch zápasech a na turnajích. Předzápasová technika těsně před zápasem existuje. Je to zase hodně individuální, ale často s těmi sportovci pracují s dechem, což hrozně pomáhá právě se sklidnit, naučit se tomu břišnímu dýchání, sklidňujícímu, protože když se zaměřím na dýchání, tak většinou se vrátím zpátky tady a teď. Vrátím se k sobě, neřeším myšlenky, co by, kdyby, jak by, co mi nepůjde, jak mi to nepůjde. Prostě jsem tady, zaměřím se na sebe. Je dobrý si u toho třeba i projít to tělo, co mě bolí, jak jsem připravený, nabít si trochu tu energii a prostě se jenom zkoncentrovat. A může to být klidně otázka 5 minut, nic velkého. Ale je dobrý si aspoň tady těch pár minut si vyřadit před tím zápasem a opravdu se zaměřit sám na sebe a tu přípravu udělat. A často používám takovou techniku, jmenuje se to semafor, kdy si tam jako rozškatulkuju ten svůj emoční stav. Tak zelená je, že jsem úplně v pohodě, používám jako takovou tu zdravou nervozitu. Nervozita vždycky musí být, to teda je důležitý říct. Ale nějak mě neomezuje, jsem připravený na zápasem v pohodě. Pak je nějaká oranžová, tam je taková lehká nervozita, není to úplně příjemný, začínají takové ty obavy a negativní myšlenky, ale ještě se můžu vrátit do zelené. A pak je červená, to je extrémní nervozita, kdy už prostě se třesu a tepovku mám 200 a už s tím nic nemůžu dělat a to už je špatný, tam už je to bude. Proto je dobrý si s tím zápasem třeba hodit ten semafor, takže jsem zelená a oranžová, jsem oranžová, dobře, musím se prodýchat, musím se vrátit zpátky k sobě, musím si udělat nějakou relaxaci a připravit se, abych to nenechal v Paříži. Fanoušci na svém mindsetu pracovat můžou a myslím si, že sám za sebe je to hodně těžký, protože člověk není moc zvyklý se sám v sobě tak jako nějak, tak se sám sebou zabývat a přemýšlet nad sebou vyloženě jako vědomně, jako strávit sám nad sebou hodinu, myslím, že moc z nás to nedělá. Ale dá se to. Jsou na to třeba knížky, teď byla do češtiny přeložená knížka Psychologie sportu, kde se můžu dozvědět vyloženě, co to je ta psychologie sportu, jaké témata se tam řeší. Takže pro přehled si myslím, že ideální. Existuje i kniha třeba Mentální trénink v individuálních sportech, tam už jsou takové ty jednotlivé techniky popsané, které se dají používat. Jsou tam nějaké kazuistiky, jako případové studie hráčů. Že by byla kniha vyloženě na e-sport, to není, bohužel. Jo, třeba bude, třeba napíšu. Ale je hodně i blogů, jako co sportovní psychologové takhle blogují. Třeba Peak Sports, docela sleduju, tam to mají hezký, jsou různé videa. Dá se. I sami za sebe. Turnaje kluků a vyloženě e-sport samozřejmě sleduju o trochu víc než dřív, protože dřív to bylo pro mě spíš taková okrajovka, že jsem tušila, že něco takového tady existuje, ale nezabývala jsem se tím vyloženě po té mentální stránce. A jo, podívám se, nebo minimálně aspoň se podívám na skóre, jak dopadly, jak se to vyvíjelo, protože jim samozřejmě fandím, že si budem povídat. Když jsem mentální kouč, tak pořád ten osobní aspekt tam je a hrozně mi to přeju, aby se jim dařilo, takže jo, sleduju to trochu víc než dřív určitě. To je velké téma ohledně výpadku internetu při e-sportu, ale já to beru jako překážku v každém jiném sportu. Může se stát, že se změní počasí, že v jiném sportu může se stát, nevím, že zrovna trenér se upískne nebo něco. A jsou to všechno věci, které já nemůžu kontrolovat. Já za ně nemůžu, já jsem je nezpůsobil, tím pádem za ně nenesu zodpovědnost. Takže jako za ně se nějak bičovat a trápit se tím v té chvíli nikomu nepomůže, ani mě, ani tomu týmu. Jediná šance je prostě se hodit to za hlavu, to je celý. A zaměřit se na to, co kontrolovat můžu. A to jsem jen já sám. Na to se můžu zaměřit tu chvíli.
Sama hry nehraju a teď se bojím, že mě ukamonujete, až to uslyšíte. Dřív jsem hrála Heroes, to mě hrozně bavilo, ale to byly mé teenagerovské léta, to už je jako hodně let zpátky. I tak mi to ale není cizí, protože kamarádi kolem jsou pařmeni, brácha, přítel, všichni tak nějak jako něco paří, tak vím, jak to tam funguje, vím, co se tam prožívá. A za mě je to hrozně zajímavý, ale sama to nehraju, protože je to hrozně time consuming, prostě mě to bere hrozně času a ještě jsem se k tomu zase tak nedostala. Ale je možný, že začnu a ještě mě to pohltí. Dělám všechno rekreačně, teda hrála jsem profesionálně basket, ale po úrazu kolene už to nebylo možné. A to byl vlastně možná i trochu důvod, proč jsem se na tu sportovní psychologii vrhla, protože jsem viděla, že tam ta mentální stránka hraje velkou roli. Že to toho hráče fakt může omezovat, může trénovat naplno, jak chce, může být nejlepší v tréninku a pak najednou přijde zápas a člověk sám nechápe, kam se to ztratilo, co se stalo, proč jsem poloviční. Takže v průběhu studia psychologie mě to tak jako začalo víc zajímat a mám ráda i to prostředí toho sportu. Jsem na něho zvyklá, vyrůstala jsem v tom a mám ráda i ty jako osobnosti těch sportovců, protože beru, že jsou to často lidi, kteří se snaží něco dokázat. A jsou schopni jít i přes překážky, mají většinou jako hodně píly a vytrvalost a jsou takový jako pro mě osobnostně zajímavý a dobře se mi s nima pracuje. V e-sportu vidím velkou budoucnost a nikdy jsem nebyla skeptická, protože vidím, že je to něco, co tady chybělo na tomhle trhu, co má hrozně velkou popularitu, rychle vystřelilo a velkou výhodu vidím v té dostupnosti. Že klidně amatér a začínající hráč se může vyšvihnout na té špičky, když bude dostatečně makat, bude dostatečně trénovat. Není to už takový ten tradiční, skorumpovaný sport, kdy záleží, koho znáte a který manažer vás kam protlačí, ale opravdu stačí jako mít tu píli a snahu a nadšení a můžete se klidně dostat na světové turnaje, což je za mě úplná bomba. A hrozně to podporuju a těším se, jak se to bude dál vyvíjet. A jsem hlavně ráda, že můžu být toho součástí u vlastně zrodu profesionálního e-sportu v Čechách, což Entropik je. Tak doufám, že dlouhodobá spolupráce s Entropikem, že kluci se budou pravidelně umísťovat na těch nejvyšších příčkách, že se třeba dostanou i na nějaké evropské, světové turnaje. Ambice jsou veliké a doufám, že jim v tom můžu pomoct a že se tam dostaneme.